Dámy a pánové, já bych vás chtěl přivítat na videopřednášce, která se jmenuje Propojení s místem a která je jednou z cyklů doporučení k výuce průřezového tématu udržitelné prostředí v rámci nového rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Na co se v ní podíváme? No tak nejdřív se podíváme na to, jak to vlastně s průřezovými tématy je v novém RVP. Pak už se zaměříme na konkrétní očekávaný výsledek učení pro první stupeň, jeho smysl a širší souvislosti. Podíváme se na tom, jak je provázaný na jiné části kurikula, tedy na klíčové kompetence a samozřejmě jednotlivé obory. No pak se dostaneme k doporučením, tomu, jak se s ním vyrovnat, jak si k němu zorganizovat výuku a jaké postupy používat. V závěrečné části pak se podíváme na různé doporučené programy, materiály a samozřejmě literaturu, odkazy, které nám s naplněním tady toho výsledku učení mohou pomoci. V novém rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání jsou tři průřezová témata, která jsou spolu provázány dohromady a propojeny myšlenkou udržitelnosti. Je to jednak péče o sebe a druhé. Společnost pro všechny, která se vlastně zaměřuje na takovou, řekněme, sociální rovinu udržitelnosti a mediální výchovu a téma udržitelné prostředí, kterým se tady budeme zabývat. Všechna ta tři témata jsou vzájemně propojená dohromady, jsou vymezená na úrovni očekávaných výsledků učení, tedy vlastně očekávaných výstupů. No a kromě toho jsou samozřejmě provázána i se zbytkem celého kurikula, s očekávanými výsledky oboru, výsledků učení jednotlivých oborů a klíčových kompetencí. Tak, aby průřezová témata hrála tu roli, kterou mají hrát, to znamená skutečně propojovali celé kurikulum na příkladě konkrétních témat. Pro první stupeň máme v rámci průřezového tématu udržitelné prostředí nastavené tři výstupy a nás teď bude zajímat ten, který je tady uvedený jako první. Žák navrhne, jak by v budoucnosti mělo vypadat místo, kde žije a jak by takový vývoj mohl nebo mohla podpořit. Čím náš výstup souvisí? No tak má takové dva akcenty, které v něm jsou a ten první je vlastně rozvíjení schopnosti žáka přemýšlet o budoucnosti. To je to, čemu si někdy říká výchova o budoucnosti, k budoucnosti nebo předvídavé myšlení nebo cizím slovem anticipační kompetence. Takhle nějak se to objevuje i v evropském rámci kompetencí pro environmentální udržitelnost Green Comp. No a ta myšlenka zatím je právě tady ta, učit žáky přemýšlet, jak se místo může proměnit, co by se nám líbilo, co by se nám nelíbilo, co by jsme chtěli. Druhý důležitý akcent je, myslím si, zjevný. Je to vlastně propojování školy s komunitou, snahou, aby výuka probíhala z místa, o místě a pro místo. Tedy vlastně takové to, čemu se říká místně zakotvené učení, place-based education. No a aspoň stručně k samotnému místně zakotvenému učení. Zmínil jsem, že je to vlastně takový širší přístup, který přesahuje rozhodně environmentální výchovu. A je to přístup, který říká, no uč z místa, o místo, pro místo. Co lze učit z místa, tak by se měla učit z místa. Z místa je možná učit co z dějiny, přírodovědu samozřejmě, přírodní vědy jako takové, geografii. No a to, co místně zakotvené učení podporuje, k čemu směřuje, tak je tedy vytváření větších celků, které jsou na to místo zaměřeny, včetně zapojení různých projektů, konkrétních projektů na podporu daného místa, někdy se taky mluví o takzvaném učení službou, service learning. To třeba tady právě typicky vidíme na tomto obrázku, kde žáci společně pečují o chráněnou oblast blízkosti školy, takže tam je to učení z místa o místo, pro místo velice dobře vidět. S jakými kompetencemi náš výstup souvisí? Jsou to především kompetence k občanství a udržitelnosti, a kompetence k podnikavosti a pracovní, myslím, že to docela dává smysl. Výstup rozhodně dává důraz na to učit se právě o té budoucnosti, o variantách budoucího vývoje, to je to předvídavé myšlení, ale také vlastně rozvíjí schopnost odpovědného jednání, rozvíjení zodpovědnosti vůči okolí, rozvíjení aktivního občanství jako takové, zvažování toho, co by žáci chtěli měnit. Učí provázanosti, protože prostřednictvím místa tak je možné si uvědomovat, jak spolu souvisí příroda s sociálními problémy, výzvami
daného místa, dané lokality. Samozřejmě i o provázanosti časové jako takové, že to, co teď vidíme, tak je výsledkem toho, co bylo dřív, to, co uděláme teď za rozhodnutí, tak ovlivní budoucnost. No a samozřejmě tady je důležitá ta oblast kompetence k podnikavosti a pracovní, protože pokud v rámci očekávaného výsledku učení žáci dojdou k nějaké akci, ke které jinak směřuje jiný z výstupů kurikula, tak pak je potřeba, aby si na ní sehnali zdroje, naplánovali si projekt a prosadili ho. Očekávaný výsledek učení má celou řadu vazeb na jednotlivé obory, zejména pak v oblasti člověk a jeho svět, kde zase mluvíme o vzájemné uvědomění, vzájemné provázanosti a taky třeba o práci s mapou nebo o schopnosti hodnotit realizovaný zásah. No a zase bychom mohli mluvit třeba o, také bychom mohli mluvit třeba o vztahu k informatice, k schopnosti analýzy, hledání vztahů mezi prvky. Jak bychom takové téma, takový výstup mohli naplnit? Tady zase připomínám, že se teď budeme bavit o možnostech a doporučeních, ale že vlastně způsob, jak se s výstupem vyrovnat, je potom na každé škole. To je vlastně nepovinná část kurikula. Nicméně očekávaný výsledek učení, tak jak je naformulovaný, tak pravděpodobně směřuje k vytvoření nějakého rozsáhlejšího tematického celku zaměřeného na místo, který by se měl naplňovat v průběhu celého roku. Pravděpodobně předpokládá kombinaci nějaké práce v hodině, samostatných úkolů, ale určitě taky terénní práce, protože je to výstup, který je spjatý s místem jako takovým. No a proto i způsob hodnocení asi nebude dávat takový důraz na znalosti, i když tady i ty se můžou objevit, ale spíš se měla třeba v oblasti porozumění příčin pro měny místa nebo porozumění tomu, co to místo formovalo, ale důraz tady můžou dávat i vlastně takové zážitosti, jako jak se žák zapojoval v průběhu a jak spolupracoval s ostatními. Časově bychom si mohli rozdělit naplňování celého očekávaného výsledku učení do 4 fází. První půjde o seznamování se s lokalitou a výběr místa, které žáci budou dál zkoumat. A tam je tam nějaká fáze zaměřená na ohlédnutí zpět, jak se to místo proměňovalo v minulosti, co se změnilo. Pak se můžeme zaměřit na pohled do budoucna, jak by se to místo mohlo proměňovat a samozřejmě, co bych chtěl, jaké změny jsou žádoucí, jaké ne. Fáze výběru místa může probíhat velice různě, velmi pravděpodobně bude předpokládat nějakou terénní procházku, ale velmi pravděpodobně bude předpokládat nějakou práci s mapou, tady třeba v příkladě programu, který nabízí středisko ekologické výchovy Divizna, tak žáci pracují s mapou a mapují významné body v okolí školy. Mělo je platit to, že je to místo, o které žáci mají zájem, s kterým jsou schopni se propojit, které je nějak zajímavé, zhodnou se, že by ho chtěli zkoumat a mělo je být taky zjevné, kde to místo, co zkoumají, kde ten region, co zkoumají, začínají a končí. Tady samozřejmě se může objevit řada praktických otázek, praktických výzev, zatímco výběr místa může být celkem přímočarý u menších škol v menších obcích, třeba ve větších městech to naopak může být problém, protože to můžou být třeba školy, kam žáci dojíždí, kde vlastně v tom okolí se s tím okolím se úplně neidentifikují. Pokud taková situace je ve hře, tak je třeba se nějak dohodnout a je třeba dohodnout se na zkoumání takové lokality, která pro žáky aspoň nějakým způsobem bude zajímavá, i když třeba není spjatá s jejich bydlištěm. Zpravidla to tedy bude bývá nějaké okolí školy, které žáci zkoumají. Ve druhé fázi by tedy žáci měli zkoumat, jak se to místo proměnilo, aby vlastně porozuměli té časové dimenzi toho místa. Tady se zase nabízí celá řada možných aktivit, kterých je možné si vybírat. Pravděpodobně se tady může objevit nějaký samostatný úkol zaměřený na to, jak to místo vypadalo dřív, kdy žáci mohou být požádáni, aby třeba pracovali s starými fotkami, s mapami a porovnávali současností. Jsou třeba různé webové stránky, na kterých je možné podívat se na staré fotografie a vlastně vyčíst si příběh toho místa. Je možné se dotazovat, třeba se ptát pamětníků, kteří v tom místě žijí, pokud jejich rodiče v tom místě žijí. No a to by bylo velmi žádoucí porovnávat s terénem, třeba porovnávat staré fotky s tím, jak věci vypadají teď, staré fotky, nové fotky, přemýšlet o těch rozdílech, přemýšlet o tom, proč se věci změnily, co vlastně vedlo k tomu, že se to místo proměnilo v průběhu času. No a které z těch změn se žákům líbí a které ne. Já jsem tady v průběhu dal ilustrační fotografie z okolí místa, kde žiju. A za chvíli uvidíme, jak to místo vypadá teď a jak by třeba mohlo vypadat v budoucnosti v případě každé školy, každého
tak vlastně ten příběh potom může být a logicky asi bude trochu jiný. No a co se může změnit? Vlastně celé to porovnání a zkoumání těch změn a příběhů míst, tak pak vlastně vytvoří takový jaký základ, odrazovou plochu pro diskuze žáků o tom, jak se to místo může změnit za dalších 20 let, 50 let, 100 let, se záleží na tom, jak sami žáci budou chtít. No a s tím souvisí otázka toho, co si o těch změnách myslí žáci, co si o nich myslí na rodiče a místní obyvatele, které z těch možných změn, možných trendů vývoje toho místa považují za žádoucí, za správné, proč by k takovým změnám vlastně mohlo dojít, s čím souvisí v té obci, co je způsobuje. Tady se bavíme o nějakých diskuzních aktivitách, případně o opět o zhromažďování názorů jiných osob, práci s nimi. No a logický další krok potom je zamyšlení se nad tím, které z těch možných předpokládaných změn by vlastně žáci chtěli, co by se jim líbilo, jak by chtěli, aby to jejich místo vypadalo za 20, 50, 100 let. A pokud je tohle vize, pokud je tohle to, co chtějí, tak co pro to je možné udělat, co pro to můžou udělat sami, ať už prostřednictvím svého chování, nebo ať už prostřednictvím občanských aktivit, co pro to může udělat někdo jiný. Výstupem téhle fáze pak může být nějaká prezentace žáků, třeba výstava obrázků, žádoucí budoucnosti, výstavy obrázků, té časové propojenosti dřív, teď, budoucnosti s otazníkem, pro jiné žáky, pro obyvatele obce na nějakém veřejně dostupném místě, spojeném třeba s nějakou vernisáží například. A nebo ten výstup může být rozsáhlejší a může se propojit s jiným očekávaným výsledkem učení, které máme v novém RVP s akcí pro komunitu. Nejdřív nějaké místo můžeme zkoumat, říct si, co bychom jim chtěli prosadit a pak můžeme třeba pro tu změnu nějakým způsobem přispět, třeba i něčím malým. Někdy velké změny pochází z malých, jak se mluví o takovém tom efektu motýlí křídel. No a uzavření celého bloku by samozřejmě neměla chybět reflexe, co se žáci naučili nového, co jim ten celek přinesl. Tady spíš pro legraci uvádím to, jak na základě předchozí fotografie si umělá inteligence myslí, že by se daná lokalita mohla proměnit za 20 let. Popravdě mě by se taková změna asi nelíbila, nevím, jestli vám ano. No, možná tady stojí i za úvahu, jak by umělá inteligence mohla vygenerovat obrázek změny vaší ulice či školy za 50, za 100 let. Existuje celá řada různých zajímavých programů a materiálů, které vychází z toho principu místně zakotveného učení a které nám tady můžou pomoct. Nejdůležitějším nepochybně je škola pro udržitelný život, to nejdůležitějším ve smyslu nejrozšířenějším a s nejvíce dostupnými metodickými materiály. V rámci školy pro udržitelný život, tak tedy žáci zkoumají potřeby své komunity a nakonec tedy realizují určitou akci, projekt na její podporu, rybníček, informační kampaň, sázení stromů, řadu různých aktivit, koordinuje Centrum Sever. No a na webu školy pro udržitelný život tak najdete, jak jsem řekl, i řadu metodických materiálů, které jsou volně k dispozici. Určitě doporučuji i související publikaci Učíme se místem. A kdo komu z vás nevadí čtení v cizím jazyce, tak doporučuji znamenité publikace Davida Sobla, které je možné si objednat a koupit, tak to je vlastně dodnes tvoří takový, bych řekl, nepřekonatelný základ metodický k místně zakotvenému učení. Na závěr mi dovolte, abych poděkoval za zpětnou vazbu, připomínky, za fotografie a samozřejmě za finanční podporu celého projektu. No a chtěl bych poděkovat taky vám za pozornost, trpělivost a popřát hodně štěstí v naplňování tohoto očekávaného výsledku učení. Naschledanou.